Máte už dost klamavých reklam na sportovní drinky? Nebaví vás stále zkoušet různé jontové nápoje, protože ve vás nevyvolávají žádné účinky? Už nemusíte dále hledat, kupte si OneDrink! Nápoj OneDrink obsahuje vysoce koncentrovaný dihydrogen monoxid s přídavkem benzylmetylklorinu. Díky tomu po každém napití doslova ucítíte plnou energie. Dihydrogen monoxid je člověku velmi prospěšná látka, která hydratuje tělo, zabraní je únavě po dlouhém cvičení a urychluje metabolické reakce svalových buněk. Nápoj OneDrink neobsahuje žádná barviva ani sladidla. Je bezlepkový, bez konzervantů, bez éček a je vhodný pro diabetiky a vegany. Obaly použité pro přepravu produktů jsou z plně recyklovatelného materiálu a při jeho výrobě netrpělo žádné zvíře. Po vypití nápoje si lahvičky od vás odvezeme zpátky do naší továrny, kde je vyčistíme, naplníme a dovezeme nové balení. O dopravu se nebojte, veškeré její náklady jsou na nás. Nápoj OneDrink si můžete objednat z našeho e-shopu, a to v balení po 30, 50 nebo 100 kusech. Nakupte si OneDrink, energii vám dodá benzylmetylklorin.